Ahoj přátelé, milí diváci. Dámy a pánové, chlapci a děvčata, já bych vás moc rád touhletou cestou pozval do kina na zbrusu novou fantasy pohádku Princezna zakletá v čase 2, kde se opět objevím jako princ Jan z Calderonu. Společně s Eliškou Křenkovou, Natálkou Germány a konečně taky Vojtou Kotkem, který nás dlouho přemlouval, aby si v naší pohádce mohl zahrát, tak jsme mu nakonec vyhověli. Na rozdíl od toho prvního dílu jsem byl do toho druhého obsazen i já. Stejně jako v prvním díle půjde o příběh plný naděje, plný lásky, plný dobrodružství, plný alchymie, kouzel a samozřejmě neodmyslitelného souboje dobra se zlem. Přijďte se podívat na nejočekávanější pohádku tohoto roku. V listopadu jdeme do kin. Těšíme se na vás.